Zabierz na ňo, řekně zaklínadlo a pomaličku zvedej ruku nahoru. Takhle pomalu, jo? Zkus to. A pomaličku zvedej ruku nahoru. No zabierz na ňo. Tak a zvedej na... Super. Oh. A teď ho polož, polož, nesmí ti spadnout. Polož pomalu. Super. Zkoušku máš tady úspěšně za sebou. Vítám tě mezi kouzelníky. Můžeš se vrátit, odkud jsi přišel, jo, to pěšinkou. A utíkej, honem, nemám čas. Tam, tam to pěšinkou, zpátky. No utíkej. A utíkej, šup honem.